Tohle není běžná řada McCarthy Blue Jeans, tohle je Faded Blue Jeans, to jsou ještě vybledlý džíny. Zajímavý použít takovýhle název pro barvu střenek u nože. Magnetická krabička, velmi pěkná, známé. Ale ona se liší potom podle té řady, takže je dobrý po každý ukázat, aby bylo jasný, že každá řada má svůj design krabičky. No a v tom je tenhle ten Workman, nebo Sodbuster, jak chcete, s archaickým plajzákovým leatherlockem, nebo klitorisovým, jestli chcete. To je ten mosazný výčnělek, kterým se ten leatherlock ovládá, jinak je to normálně nehetníkový nůž s takovým akorát tak těžkým chodem. Ten plajzák trošku potom překáží v tom uchopu. Ale rukojeť je dost dlouhá, takže si svý místo na ní najdete. Kombinace barev je nádherná. Vybledlý džíny, červený spacery, taky trošku vybledlý, mosas a ocel. Komplet, pěkná inlay. To je zase niklová. I ty nejty jsou spíš niklový než mosazný, kromě toho velkýho čepu. Ralph Ryder dělal vždycky pěkný workmany nebo sodbástry. A tohle je jeden z nejhezčích vůbec, co dali na trh. Opět upozorňuji sběratele, že to nejsou nože naprosto dokonalé do jejich sbírky, aby na tom hledali naprostou dokonalost pod lupou. Já to budu teďka asi říkat každýho Ralph Ryderu. Protože tyhle nože lákají svou cenou a svým vzhledem hodně sběratelů a ti jsou potom zklamaní z toho, že levný nůž není zcela dokonalý. Velmi levný nůž. Když si uvědomíte, kolik tenhle nůž stojí, odkud kam šel z Číny do USA, pak k nám, jsou na něm několik cel, několik marží, tak je neuvěřitelný, za jaký peníze si ty nože vyrábějí. Pokud na nich najdete nějaký škrábanec nebo nějakou nedokonalost na oceli, pak je to zcela v pořádku, protože to prostě lépe dělat za tyhle peníze nelze. Je škoda, že to musím říkat zrovna u tohohle krasavce, který si mě získal, protože je mám rád tenhle typ nožů a ještě se mě trefili do vkusu s barvama a se vším zdobením, včetně inleje.